Čus, to je Šufrinka a dneska to je zase další videjko zase z dalšího vodního světa s Maky. Čusík. Už je tady zase Maky, Maky se vrátila, viď? Jo. Se to tady seklo, to je musela skvělý. Musela jsem. jak jakože musela? Co? No, na začátek lidi, vidíte tady tohle ty stroje, tohoto sortování, je to opravdu šílený. Já jsem to teďko tady před chvilkou udělal, aby jsme tady se nám to trošičku zautomatizovalo, protože fakt jako měli jsme to tady úplně totálně narvaný tady v těch blockbreakerech. Maky říkala, že má to sama tady jako třídila, ale já jsem se na to jaksi trošku vykašlal, viď? Tu čestku nemůžeš otevřít. A jo, tak musíš to zničit nad tím. Já jsem na to úplně zapomněl. To takhle zničíme to. A ty už to budeš z toho? Nebo? Ne, dobrý. Dobře. Já jim zatím bychom to mohli nechat takhle a potom já to samozřejmě přemístím zase úplně kompletně někam jinam, aby jsme to teda měli konečně jako ve skladu, ale dobrý, to zatím nějak řešit nebudu. Nicméně, toto máme teda nějak pořešený, ale s Maky bychom chtěli teda dneska pomalu, ale jistě začít teda nějakou tu možnost té vodní explorace, abychom se teda mohli konečně dostat někam a prozkoumávat tady tu vodu, co je pod náma, protože by to bylo samozřejmě fajn. Ale na to potřebujeme si vytvořit heavy seato, aby jsme mohli rychleji vytvářet nějaký ty irony a aby jsme mohli právě potom si vytvořit toho iron golema, který nám zase potom bude dávat zase další jako věci a tady se nám to otevře dál, blablabla. No chápem se, je to fakt jako obtížnější na vysvětlování, ale uděláme nejdřív teda to heavy seato. Já už jsem se teda na to nějak plus minus teda koukal, jak ono by se mělo jakoby, tady to není, ono by se mělo vytvořit tady heavy seato. Vlastně na to potřebujeme dva tyhle logistical sortry a jeden sieve a pak ten niter dust, což je úplně v pohodě. Tyhle ty dva sortry já jsem si ještě předtím předdělal, máme je tady takhle udělaný. A jo, vlastně já jsem to tady vysvětloval před tímhletím videem Maky, jako k čemu je to heavy seato hlavně jako důležitý. Tam jde o to, že vlastně můžete vzít kompresovaný bloky a dávat to jako do toho a vlastně automaticky se dělá rychlejc. No, je to prostě daleko jednodušší potom. No, a Maky, tady ti dám věci, hodíš to prosím tě do čestky, já nevím kam to dáš. Ne. Právě. Ještě tady máš pírka potom. No, tak jo no, tak já to nějak tady jako v rychlosti udělám a pak jsem říkal Maky, že asi může sítovat, viď? Jo, aspoň něco. Ano, aspoň něco. Jinak počkej, já potřebuju, ale koukám, já jsem na to koukal, já potřebuju normálně oukový logy. Takže já si asi tady kompletně teda celý vykopu pomocí toho FK, díky bohu za to, že to furt stále teda funguje. I když vlastně já jsem dement, dík vlastně to tady máme celou dobu, viď? A ty jsi taky odsaz, když to tady máš v téhle tý čestce? No, znamená to, jako říkám, nebo buď v tý čestce, anebo tady, že jo? No, tam ani nevím, jestli něco je. O, něco málo. Chudák delfín? Ano. Já si vezmu teda ty čtyři a ještě potřebuju ten Niter Dust, ten je tady v česce. Teda, ne, není, on je v jiný česce. Je. Co pak? Ne! Ne! To si děláš srandu. A byla jsem daleko od něj. No, tak Maky máš práci. Super. Ale jo, radši hodně to tam teda ale zasvětli. Tím pádem evidentně se nám tam někde spavnují mobové. My jsme teď před chviličkou tady byli pod útokem právě ještě Spidera, takže evidentně se tam prostě nějak jakoby mobové někde spavnují, což je fakt docela dost naprtel, no. No, co se dá dělat? Jinak já teda nevím proč, ale nemůžu najít ten Niter Dust. Já ještě minule jsem tady s ním pracoval, takže nevím kam jsem ho jako dal. Trošku jako divný. Jo, počkej, on je tady, já jsem dement, sorry. Dobrý, takže Niter Dust. Super, tohle bych mohl dát ještě sem a nějak to teda dám dohromady. To bude ještě hodně vtipný. Z tohoto síto, logistical sorter dvakrát a ten mesh tam zatím dávat nemusím. Niter Dust a takhle ty. Jo, super. Heavy Oak Sieve. Maky, máme to. Mm-hmm. Takže paráda. Já to tady takhle položím, je to teda nežené, je to docela vtipný. To heavy síto je menší než klasický síto. Jinak máš tady uhlí? Určitě bude tady. Počkej minutku, ti hned řeknu. Jo, je tady. Jo, dobrý, tady. Tiny coal je tam stack celý jeho. No, jenom abych to teda jenom vysvětlil, tak vlastně jde o to, že vlastně my vezmeme prostě klidně takhle klasický red sand, vezmu si ho takhle víc. A stačí ten red sand prostě takhle hodit jako do
prostě dalšího jako bloku a máme tak kompresovaný recen. Co zas vybouchlo? Nic, další creeper. To si až srandu, to tady úplně zničej ty creepři, to je šílený. No, tak já takhle tady předělám tady takhle ty bloky a... Počkej, tohle jsem přesně nechtěl udělat, dement. Recent, tenhle ten klasický jsem chtěl vzít, šup. A máme teďko těch, ještě můžu jeden udělat, dobře, děkuju. Cože, co je, co je? Ježíš, v pohodě, nic. Jo, maky je dole. Můžu vzít takhle hezký ten kompresovaný recent a dát ho právě tady do tohohle heavy seata. A automaticky z něho vypadnou prostě další věci, což je prostě super. A můžete si všimnout, dostanu z toho daleko víc těch písů. 2 a 5 najednou prostě jsem dostal a teď si vemte, když máte tyhle ty heavy seata, třeba vedle sebe, třeba jich tady máte jakoby 5 vedle sebe a teď to děláte všechno najednou, takže to máte daleko všechno zase rychlejc a je to fakt šílený. Jako, věřte mi, tohoto vypadá velmi dobře a nemusíte se s tím potom prostě tolik jako zase tady, když to tak blbě řeknu, srát, jo. Jako, fakt že jo. Takže jsem rád, že takhle vlastně máme zase urychlený, takže díky bohu za to. A vlastně můžeme mít teďko daleko větší přístup zase k tomu kopru a k tomu niklu a takhle všemu možnému, takže docela fajn. A ještě vám ukážu jednu věc, kterou jsme vlastně si tady udělali, a to konkrétně to, že jsme si zautomatizovali výrobu právě tady v té peci, tím, že vlastně jsme tady přidali 2 levry a pod to jsem teda hodil 2 tyhle hopry, které to jsou namířené do té čestky a vlastně se nám z toho automaticky potom může vyrábět ten overworld matter, což je prostě super. Takže já to dám do jednoho velkého zase kompresovaného bloku a dám to do toho heavy seata. Jsem osobně zvědavý, jestli se nám z toho hodně dá toho ironu nebo ne, ty krása takových věcí. OK, tak to ani já nestíhám teda sbírat, počkej, mám u sebe iron, jo, aha, takže jo. Jo, tak tohoto by hodně vtipný, jakože doufám, že sem, že teďko budeme schopný z toho udělat jako hodně ironů, protože jestli ne, tak to bude hodně špatný, já budu rád, když uděláme hodně ironů. A jestli si dneska vytvoříme i toho iron golema, to bude fakt skvělý. 28 iron pieceů, když to dám dohromady, tak mám 7 iron orčanků. A ty iron orčanky mám ještě tady, že mám jich 10, no. Jeden ten blok to možná dá, ale jako uvidíme, no, těžko říct. Takže skválně, já to nechám teda vypálit. Doufám, že se to nepředělá na něco jiného, když tady máme ještě jakoby organickou vodu a molten clay, myslím si, že asi by nemělo. A teď se to předělá, já budu zase úplně totálně za úplně totálního blbce, takže už to úplně vidím. A ne, a udělá se na 2 bloky. Už tak dobrý. No tak počkej, tak já si takhle hezky teda předělám. Budu mít 2 bloky a už mi zbývá fakt jenom troška. Tak to by mohlo být dobrý, možná ještě Maki dneska si toho golema uděláme. Budeš ráda, že budeme mít golema? Asi mi to je jedno. Ože? Myslíš, že... No tak, byste pochopili, jo, Venda všude chce dělat teďka golemy. To je pravda, no, hlavně teda v tom, v jakoby v Better Minecraftu, který vlastně hrajeme s Makinou, ve Maki dobrodružství, že? Tak oni tam přidali možnost, že si můžete vytvořit toho copper golema, který vlastně jste mohli hlasovat v něm. Takže já jsem se ho chtěl rovnou hned udělat, no. Že on je hrozně roztomilej. Já nevím, mně se aspoň líbí hrozně, no. Jinak, máme maky 41 i těch, sakra, modrejch, víš co myslím, lapizů. No. Já jsem si nemohl vzpomenout, jak se to sakra jmenuje, to je hrozný. To je ta senilita už, viď? Jo, jo. Takže udělám aspoň teda tyhle ty klastry, hodím to teda sem, ať se nám to teda hezky jakhle udělá. A jo, Maki už začala taky. Hele, tady máš ještě tak ten kompresovaný recent taky. A snad to bude fungovat, prosím, řekni mi, kolik se z toho vytvoří, prosím, ať je to na ty 2 bloky a mě to stačí, já víc nechci, já víc ne, ne, 1 blok a 5 ingotů, sakra. Tak to nic no, tak potřebujem víc. To je fakt špatný. Potřebujeme toho daleko víc, no. Tak nám asi ještě chvilku, nějak to tady jako předěláme a nic jiného nám jako teďko nezbývá, no. No tak pokud teda jsem počítal dobře, tak já ještě tam hodím ty další 2 iron orčanky a mělo by to úplně totálně v pohodě stačit na to, abychom teda mohli si vytvořit iron golema, ale přemýšlím, máme maky pumpkin? Podle mě jo, ne? Nevím. Řeknu ti, že nevím. Jinak na co je ten iron golem?
A on, počkej, tady to bylo nějak jako sepsaný, já si teďko přesně taky nepamatuju. Summon a golem to help fight for you. Nic víc. Prostě si spavneme golema, nevím prostě proč, ale jakoby já doufám v to, že se mi potom dál otevřou tady další jako věci, jo, když právě to ho spavneme. Takže v tohle to já tady tajně doufám. Jo, super, mám přesně jenom jeden pumpkin, takže úplně dál. No a mně stačí, když teda máme ještě nůžky nějaký, nebo co takovýho? Nevím, si je vytvář. Já doufám prostě, že to, nebo můžu nožíkem. Jo, já můžu. Jsem teďka už dlouho nůžky nepoužívala, jak máme ty automatické farmy na ty stromy. Mhm. Já jsem teda zjistil, že nemusíme mít ani nůžky, že mě stačil nožík na vykrajování, který tady máme na to vaření. Takže dobrý. Dobrý, hele, tak v tom případě chceš vidět, jak se spavne Iron Golem? Chvilku, jenom dva ty a klíďo. Ok, toho já vypnu, protože to bude hodně vtipný, protože jestli se nám tady spavne a on se zabuguje, tak jsme úplně totálně v řitě a bylo to zbytečný, ale koukej, hele. Počkej. Sem hodím doma tu pumpkinu. Což je to taky to obří, to je pešílený. A tady taká nemám přepnu, 4 bloky a 3 ingoty, jo. A čuž na to, to bude vtipný, ale. Ingoty, ho chceš spamovat tady. Kde jinde? Já nevím. Někde jinde. Protože já to právě musím prej na něj nalejt, na tuhletu, na tu pumpkinu. Jíže počkej, já na to koukám, já to nemám dávat tady do tohohle, a to mám dávat tam vedle, takže wait, já to jenom takhle dám sem, hele. Sem dám toho, ten pumpkin. Maki, ty to nevidíš. Sorry, mám to chci ukázat, inventář. Čuž na tohle. Teď se na to fakt zvědavý, co se sakra stane. A hlavně, jak dlouho to bude trvat? Jasně, ty bloky se tam, ty ingoty sem, všechno se do toho leje. Ještě jeden blok a pár ingotů. Já bych pochopil, že bude to, že bude nějak sprclej. Ja, to by bylo dobrý, ale kdyby byl sprclej. Hele, už se to tady vysušuje, schlazuje. Já nevím, jak dlouho to bude právě trvá. To je to nejhorší. Ha, počkej. Žeby. Jo, hele. Mám hlavu takovouhle. A já tu hlavu můžu evidentně takhle tady spavnout, tak schválně. No tady je maximálně vysoký. Super, tak máme golema, který nás tady může v pozovkách jenom ochraňovat, nic víc. A myslím si, že jako fajn. Kdyby tady byly armády nějakých... Nemrtvejch. No. Jako jo, je to pravda. Tak či tak, vím, že my jsme teda měli teda už ten kompas. Máme ho tady teda někde. Vím, že jsem ho tady někam jako dával, aniže těžko říct kam, že jo, protože... Tak jako, my jsme ho dělali minimálně před dobrých jako pár jako dílů, jo. Já ten kompas tady nevidím nikde. Kam jsme ten kompas zase strčili? Teda... My? Kam jsem ten... Tady je, hle. Dobrý. A už je to tam! Fakt jsme potřebovali fakt toho golema, aby jsme se mohli hejbnout dál, takže děkuju. Dokonce teda teďko už můžeme vytvořit jakoby prázdnou mapu. Tu evidentně už asi jsme vytvořili, takže nevím. A teďko máme vytvořit map generátor, což je vlastně jako, že nám to vytvoří mapu, asi nejspíš, a jakoby my se tam teda budeme muset, a vlastně se to vygeneruje i na, jakoby ve světě. Aha. Pokud to tak dobře teda jako chápu, a Maki už tam zývá zase, super. No, potřebujeme 4 prázdné mapy, kompas, ten máme, a 4 má klasický plenky. Jenom teda tu mapu, nevím kde přesně, nebo jak se přesně teď jako kraftí přímo, já bych očekával, že z papíru, že jo, když, jo, papír tu máme. Teď jenom koukám, jestli tady někde máme teda i tu mapu, jo, mám jednu u sebe, ok, a jakže se teda přesně dělá ta mapa, empty map, aha, takže my toho kompasu budeme potřebovat daleko víc, protože na jednu podělanou mapu potřebuješ kompas, a 8 papíru. No já doufám, že budou stačit úplně jakýkoliv plenky, takže já to tady zkusím teda rovnou teda nějak jakoby dát do sebe. Tady jako mapu a... Počkej, jak to, že... No fakt, že musím mít nějaký special plenky, nebo jak to mám chápat? Počkej. Kde to bylo? Tady musím mít... Já musím mít přímo nějaký vertikální bloky. Ježiši, co to zase je? Jo, to se jen udělá tím, že dáš jako ty bloky jen na sebe, jako 3, tak díky bohu, já už jsem si říkal, co to sakra zase jako má být, jo. Ale dobrý, vertikální, prostě jen vypadají jinak, jestli chceš pocitelně podívat, jak vypadají, až je
ve prostřed, protože dva bloky z toho přesně nepotřebuju. Zajímavý. A kompas, mapa... Počkej, já jsem taky demen, to tam dávám úplně totálně jinak. Možná byl problém i v tomhletom, no. Dobrý, mám map generátor. Kam dáme mapu? Možná Tam chceš. Sem. A... Jak to funguje? Haló? Nevím. Proč se nic neděje? Máme, jo, Leviathan, Ocean Monument. Počkej, creates a map. Stačí, když máme... Jo, počkej, takže misi? Creates a map to a Leviathan when broken. Tady bude Ocean Monument nějaký a Warp Garden. WTF? Takže si takhle můžeme vytvořit prostě jako různý lokace? Chápu to dobře? No, trošku se teda v tom začínám teda jako plec už, že už fakt jako nevím, co občas jako k tomu jako mám říct. Ale vypadá to, že teda ten map generátor nebude to, že bych to měl pokládat, takže asi ne, takže to bych to neměl položit. Ale, chceš třeba, co bys jich maky chtěla spavnout? Chceš spavnout toho obřího skeletona, jak tam byl venku, jak jsme už jeho jednou prošli? Jo, klidně. Ten byl takový jakože optimální, viď? Ne. Tak já ho zkusím teda spavnout, tím, že já teda vezmu ještě písek a kosti. Máme kosti, viď? Nějaký tam budou, asi. Počkej, ostatní šutry kámen hlině, počkej, to bude někde tady, nebo... Jo, dvě kosti, nemáme kosti ze zdola? To by někde mělo být, ne? Ne, kosti tam nejsou. Tak kde můžeme získat nějakou jednodušeji z kosti? Z toho skeletona, co tam je? No, to by možná šlo, tak počkej, tak já tam v rychlosti to jdu a jako naberu to, protože to by mohlo být fajn. Já tady dokonce mám i nějakýho skeletona s TNTčkem, tak já zkusím takhle tady pozabíjet, třeba z něho vypadnou, nevypadnou z něho kosti, jenom gunpowder z něho vypadlo, to by mě nenapadlo. OK, tak já tady teda naberu tady kosti a ne, pojď sem. Tak, skvělý. A rozkraftím, a je z toho bone meal, počkej, to nejsou klasický kosti. Nebo můžeš z bone mealu udělat kosti? Nevím o tom. Když udělám takhle bone... Hele, ono to fakt nefunguje, tak já teď reálně nevím, jak si vytvořit normální kosti. Jo, počkej, jak chceš udělat šunku? To se dropuje z prasete. Aha. Protože když vezmu šunku, má klasickou šunku jako na kosti, a dám ji na ten cutting board, který jsme si dělali, když jsme chtěli vařit, tak z toho můžu normálně dostat kost a maso. Tak já ti rozmnožím ty krávy? A to by možná mohlo fungovat, no. To je, jak ji koukám, když... Ne. On to z krávy není, on to jenom z prasata. Tak tím pádem musíme vytvořit prasátka, protože já mám jenom jedno prasátko. A není tam možnost, že se ještě spamne? No, to musím vytvořit. Jo, dobře. Na to prasa. Tak jo, tak to tam jdeš tak vytvoř a... Právě mě přijde docela zajímavé, že to nemůžete získat tady z tohohle bone bloku. Proč to z toho prostě nejde dostat? Jenom prostě bone meal z toho dostanete, nebo takhle to... Ne. To bych fakt jako takový na hlavu, no. Je to velká škoda. Mám dvě kosti maky, byly tady. A super. Já jsem se ještě byl právě kouknul do toho dungeonu, co tam je, a teda málem jsem chcípnul, protože jak je tam ten toxic air, tak je to šílený. Ale ještě to ti taky řeknu, dokonce je tady možnost získat nějaký item, který ti dává možnost být i nahoře nad tou vodou. Mhm. Ale na to se podíváme, když tak až někdy jako příště, jo, takže to zatím jako dneska řešit nebudem. No, já teda tady dojedu sem, pojďme vytvořit teda tuhletu mapu. A uvidíme, kde se nám to spavne, protože já doufám, že to bude někde blízko, abychom to když tak ještě mohli třeba příště prohlídnout. Kosti a ještě potřebuji k tomu něco, Leviathan, jo, písek, ok. Písek je úplně teda jednoduchý, toho tady máme tři prdele. No, šutry, hlína, štěrk, ne, kámen, ne, počkej, kde to je? Tady je písek, dobrý. Jo, dokonce tady byl ten bone block, no nevadí. OK, takže písek, tady ten iron golem mě trošičku jakože, no, nech to říct, děsí, protože on tam furt neustále na mě kouká. Tak schválně, bude to fungovat? Ne, tak dal jsem to zase úplně kompletně jinak, ježišmarja, já prostě nedokážu si to zapamatovat. Super, hele, Leviathan. Takže, stačí, když to teda
položím a Maky si jedko kejchla, ale já se bojím toho, aby se to nespavnulo u nás. Víš, jak to teď myslím? No. Já se bojím toho, že tam, kam já to položím, tak se to tam i spavne. Takže přemýšlím nad tím, že možná teda já pojedu ještě kousek. Radši poodjedu. A spíš ty dvě moje nohy. Spavnu to tady dole. A budu tajně doufat, že to bude v pohodě, prosím. Takže tady dojde dolů. Tady ani nevím, jestli jsme byli, ale podle mě asi jo. A položím to. A zničím to. Tím, že to zničím, tak automaticky, že on to, on tady, jak tady není ten vzduch, tak to, já to budu tady ničit půl roku, no, tak to je skvělý, no. V rychlosti jsem si udělal dveře, takže šup, abych když tak mohl tady dejchat a teď to znič. WTF, proč to nejde ničit? To mi chci říct, že mám jakoby mít, nebo počkej. Kde my bydlíme? My bydlíme tamhle, anebo se to už nově spavnulo? Tak teďko ráně jsem... Ne, dáme to, to je naše. Konečně jsem položila tu mrkev. Jo, a jde... Víš skrz co? No. Protože mi to furt psalo, že tady je moc zvířat, takže jsem jednu krávu zabila, abych měla jenom dvě a už to šlo. Aha, no. Zajímavý. Tak hlavně je, že to máme takhle vyřešený. Teda teďko doufám, že už to fakt jako půjde, protože já jsem si musel ještě vytvořit ty krásnou sekeru, ale ne. Ono to fakt nejde zničit, tak já teďko nevím, jak máte reálně spavnout toho Leviatana, když jakoby, já jsem to tady teda jako položil, ale nic se nestalo, jo, takže... Jak jinak to zničit, to vážně teď už reálně jako nevím, já jsem tady musel ještě zabít tyhle ty týpky, no. Takže na to budu asi muset přijít, protože fakt teď nevím, co dál. A zároveň tady ještě koukám ještě quest nějaký jako žil kill one husk, jasně. Creates a map to a Leviathan when broken, no. Jak to máte ale zničit, to fakt nevím. No nic, řešit to nebudem, když tak příště už teda konečně snad půjdeme teda na nějaký tohoto objevování, že bychom teda snad něco jako by tady snad jako objevovali, kdybychom si to teda spavnuli. Ale budu to tady nějak muset jako pořešit a ještě do příště, když tak udělám snad nějakou další tu automatizaci, aby se nám to tam trošičku zautomatizovalo a nemuseli bychom to tady jako takhle nějak hrotit, no zase. Tak jo, teď to asi ukončíme, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ti hoďte like a my se uvidíme příště, zatím čus. Čus.